jsi unavený, unavená, moc tě jakoby nebaví svět, ráno vstaneš prostě a něco se děje, jsou tvoje dny pořád stejný, je to takovým všechno mdlý, tak to může být proto, že se nacházíš v pasti svých vlastních přesvědčení, že vlastně nenecháváš toho ducha, který je tvořivý, expanzivní a neustále se něčím dalším stávající, tvořit a být tím, čím jsem přišel být. A snažíš se to narvat do nějaké krabičky, do nějakého konceptu, který je prostě všefunkční a brzdíš vlastně potom ten flow toho ducha, který vlastně primárně, jestli ty jsi hlavně ten duch a nejseš prostě nějaký malý človíček, který se musí jako snažit všechno pochopit a naučit a všechno vědět. Teď jdeme do doby, kdy právě jdeme do neznáma. To je vlastně ta smrt, že jo? To je to vyjevení, že nikdy nikdo nikdy neexistoval, protože je to všechno jedno, je to všechno jenom jedna energie. To je to neznámo, to je ta věčnost. Věčnost, to je tohle, to, jenom prostě, co to je bez nějakých konceptů. Nic si o tom nemyslím, prostě je to svobodný, ten duch touží být svobodný, takže bude dělat všechno pro to, aby ti ty tvoje koncepty o tom, jak to funguje, jak co je rozbil, abys mohl být svobodný, svobodná jednotka, která dovoluje duchu všechno tvořit. A když to tak nebude, tak budeš mi bolavý tělo, únava a tak dále a tak dále. Jo? To je prostě klasika, třeba příklad školy, dnešní školy, základní, střední, vysoké, připravují děti a lidi na svět, který už dávno neexistuje. Proto jsou z toho ty studenti unavený, se tam učí něco, nazpaměť jsou unavený z toho všeho a vlastně někde tady cítí, že prostě netvoří to, co sem přišli tvořit. A je tam něco tam jako visí ve vzduchu, něco tady smrdí, ale prostě někdy v těch hovnech jsme tak dlouho, že už ani necítíme, že smrdí. No tak je tady tohle, my jsme si to připomněli. Haló. Nech to prostě všechno bej. Nech to všechno plávat. Nic se nestane, pro Boha. Nic se nestane. Věci můžou být jenom lepší. Buď pomalejc, nebo rychlejc. A právě jak to necháš proudit rychle, tak dobře se cítíš.